Zdravíčko, bando, a vítejte všichni v rámci Strašiřína u Monstra, což je asi ten, řekněme, nejupřímnější název hry, co jsem kdy v životě viděl. Možná hnedka vedle Amnézie stroje pro prasata. Každopádně musím se přiznat, že o téhle hře trošičku vím. Pokud znáte toho zahraničního švédského youtubera Dopefishe z kanálu Dopelives, tak on tady tu hru chviličku hrál a já jsem z toho viděl asi 5-10 minut a vypadalo to hodně zajímavě a rozhodl jsem se, že bych ji i tak jako mohl do Strašiřína zahrnout, protože těch monster tam má být několik a já jsem viděl jenom jedno. Hele, bando, co říkáte, pustíme se na to. Koukám, že tady jsou nějaký kolektibly. Jasně, poznámky. Víte co, nechme to na potom, jo, abych si toho vyspojiloval co nejmíň. Pojďme na to. Stiskem tlačítka F otevřeš dveře a máme nový úkol. No tak jo, ježíši, takový imerzivní deník, jo. Moje hlava mě zabíjí, člověče, co se to tady děje? Kde to jsem? Zjistí, kde jsi? No tak dobře, no, hro, takový očividný úkoly jsem nečekal, ale dejme tomu. Hodně se mi líbí tady ten deník. To, jak tady na něm je ten kurzor, mě připomíná částečně ty terminály ze třetího Duma. No tak jo, jasně, rozbitý zrcadlo, aby ho hra nemusela renderovat, chytrý. Hej, čověče, jsem čekal, že dveře budou někde tady, dobře no. Mě připomíná trošku Silent Hill, že jo, ty nemožný, nebo takhle, tady to není nemožný prostor, že jo, ale takový jako nečekaný. Máme baterku, nebo nějaký takový podobnej osvětlovací aparát, dejte mi jenom vteřinku, mrkneme tady společně na kontroláž, jo. Interakce F-kem. Vyklánění, Q-čko, E-čko, notísek je C-čko. A nemáme baterku, no skvělý, OK. Tak jo, to bude sranda. A C-čko nedělá zatím nic. Hej, mám ale no... moje. Skvělý, OK. Hned se cítím tisíckrát líp. Ale mám nohy dokonce, to moc her už teďka nedělá. Pojistka, OK, o tý bylo něco na loadingu, že pojistka vlastně, že tady jsou nějaký elektrický skřínky, který ovládají elektriku v celém nějakém sektoru. Když už to nepřečtu, na to jsem moc slepej, čověče, já nevím, kde mám brýle. Ježíš, ale jako, přiznám, že se v tom ovládání aktuálně trošku motám. To je ta nevýhoda, že každou chvíli, že jo, v tomhle Strašiřínu hrajou jinou hru a každá z nich se ovládá jinak. Hej! To není vůbec špatný, OK? Chápu z tohoto, že jsme na nějaký lodi, což je naprostá paráda, protože loď samozřejmě znamená uzavřený prostor, že jo? A žádný únik. Víte co? Já jako nechci tady zdržovat, jo, ale pojďme se ještě na to rychle podívat. OK, interakce vždycky F-kem, jenom právě. Jak jsem hrál třeba Hello Neighbor, že jo, tak tam ty interakce tlačítka byly asi dvě nebo tři. Takže jenom bych se rád ujistil. OK, a sprint. Sprint bude důležitý. Nemám radost, že tady vůbec sprint je, ale dejme tomu. Hej, palupa. Pamatujete na takovou tu hru The Ship, jak jsme hráli kdysi s Barnym, s Wolfem a se Strikem? Tu mě to připomíná. OK. To vede ven, to nechceme. Nebo, a takhle, já to nechci. No, uzavřený prostory, jako jsou tady ty kajuty, by asi obvykle nebyly ideální, jo. Ale jelikož já jsem šílený zbabělec, tak to znamená, že tady je aspoň jenom jedna přístupová cesta. Tady ty momenty, než to monstrum... Hej, ono jde všechno otevírat, cool. Než to monstrum dorazí, jsou vždycky samozřejmě nejhorší. OK. Já právě nevím, co hledáme, jo. Jestli tady budou nějaký lékárničky, nějaký takový věci. Obvykle, když člověk v těchto hororovkách leze takhle do skříně, tak tam bývá nějaká animace, že jo? Jak ta postava tu skříň třeba otevře nebo tak, ale tady to mě nechává normálně volnou ruku nad tím, nad mým osudem. Že mě to nechá, abych se do té skříně hezky vlezl sám. Tohle se mě nelíbí, tady se není kam schovat, člověče. A samozřejmě, že musí být noc, jak sakra jinak. A když koukám na ten malíček, jo, našeho charakteru. Ježíši. Našeho charakteru, tak koukám, že má také jako tu osteoporózu, co? Tam něco je, mám takový pocit, že jo? Nějaký smashable. Jo, jasně, hrníček, pěkně. Takhle, kdo pije zatracený res? Ale předpokládám, že jak tam je ta ikonka toho repráčku, tak to znamená, že můžeme odlákávat tímhle. Pojistka, OK, to vypadá, že je nějaký utilitní item a zároveň klíčový item.
že by nám něco odemkl? Čověče, já nevím, já to improvizuju, já jsem tady tu hru nehrál. Jak říkám, viděl jsem z ní 5-10 minut. Ne. Ne. 5-10 minut. Těžce se stříhanýho gameplaye. Ježiši. Já tam slyším nějaký čvachtání. Jak kdyby tam někdo míchal misku špaget. Je. Ježiši. Já nevím, kde ono to je. Počkat. Tady, tímhle směrem je chodba, že jo? A tam bude další chodba, čili to monstrum bude někde tamhle tím směrem? Haló? Já se omlouvám! Ježiši! Já nevím, jestli mě to vidělo nebo ne, ale viděl jsem, jak se otočil ke mně. Blik, blik, blik. Tak jo, Tomíku, nebuď posera. Hele, víte co? Provedeme tenhle manévr. OK. Já jdu. Nevím kam, ale jdu, jo? To pípání se mě ani trochu nelíbí. OK, začínám být seriózně paranoidní. Pojďme si připravit ty skříně. To by nemuselo být úplně na škodu. Jednu je tady. Jo, protože když pak budeme utíkat, tak samozřejmě, čím méně času takhle promrháme, tím líp. Jako já vím, že v úkolu mám napsaný, že mám zjistit, co se děje, jo? Ale já myslím, že mým aktuálním úkolem by mělo být skočit přes palubu. A zkusit svý šance. Oh! Prosím, odleď se mnou. Nový objektiv. Jaký pak? Tahle věc vypadá funkčně v provozu. Potřebuji najít pojist klíče. Budu jí muset odpojit od toho deku a budu muset doplnit palivo. Ježiši. Jo, jasně, přeříznou tyhle kábly. Kruci, no, hele kamaráde, jako je hezký, že si děláš nějaký naděje na útěk, jo. Ale jelikož tě ovládám já, jo, tak spíš bys měl na to jít trošku realisticky. Víte co? Tam tím směrem jsme viděli to monstrum, tak co kdyby jsme šli opačným? Nezahazuj svoji baterku, prosím tě. Jo, aha, pravým tlačítkem můžu zahodit i zatracenou baterku. To je taky zajímavý, že jo, protože ve většině tady těch her to bývá takový klíčový item, kterýho se nejde zbavit. Ale proč mám takový pocit, že nemáme na výběr a musíme tudy? A proč mám takový pocit, že se mě to ani trochu nelíbí? Kdyby to tady nebylo tak šíleně prostorný aspoň, to je to. Ty zvuky. Kdybych měl aspoň nějaký základní ponětí o tom, kam jít. No hele, tady jsme už byli. Tady jsme si to už otevřeli. Jo, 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 jasně, jasně, tady je jedna z těch kajut, OK. Já obvykle bývám dobrý, jo, jako takhle s prostorovou orientací, ale musím se přiznat, že teďka mám docela problémy. Hej! Zamčeno, najdi klíč, že jo. To vypadá jako jedna z těch kritických částí. No, je zamčeno, no. To sakra furt pípá! Kdybych věděl, co to pípá, tak bych byl tisíckrát klidnější. Protože to je vždycky jenom v téhle lokaci, že jo? Jo, jasně, jasně, jasně. Hele, příteli, provedeme tenhle manévr. Nevím, k čemu nám to bude. Tak? OK, máme elektriku. Do ventilaček, kde můžu. Jako, já myslím, že elektrika nás těžko zachrání, jo. Proč nemůžu vzít ten zatracený šroubovák? Každá zbraň je lepší než žádná zbraň. Děkuju. Já slyším to čvachtání. Tady budu nosit celý sortiment nádobí normálně za chvilku. Nějaký cibulák po babičce a tak.
Joha, to jsou kamery! S dovolením, jo, prosím, nepípejme. No tak! Skryť se, ty pitomče! Nejlepší schovka! Mám neprůstřelej plán, člověče! Ježiši. Dejte mě další hrníček, no. Prosím tě, nemumlej do toho, do té pásky aspoň. Už takhle se mě nelíbí, že přes tebe neslyším. Potenciální monstra. Tak. To je jako fakt. Ale líbí se mě, že i přesto, že mám baterku, tak ji zase tak často používat nemusím, že je víceméně hezky vidět všude. Já čekám, že toho má ke mně přilákat to monstrum, no, ale vypadá to, že na to moc nereaguje, jako. Víte co? Přestaň pípat. Prosím pěkně. Čili, tady jsme nebyli. To je to, co říkám, jak... Hej, tady to vypadá taky trošku utilitárně. Jak to tady vypadá všude stejně, tak mám docela problém, no, se tady zorientovat solidně. No, tohle vypadá nadějně, skvělý, OK. No, nevím, jestli skvělý, jo, ale někam se dostáváme potenciálně. No, zřejmě se nedostáváme do těchto kajut. Prosím tě, nepípej, to ksindle blbá. Seriózně! Ne! Ten řev to nebyla asi kamera, co? Jo, Ty zvuky nebyly kamera. Samozřejmě, že já, jelikož jsem totální genius, jsem musel jít zrovna na to patro, kde nejsem sám. Jo, ještě jsme tady ve slepý uličce. Jsem čekal, že třeba někde tady tímhle směrem bude další chodba, ale jasně, že ne. Je za rohem! OK, to pípání mě seriózně znervozuje, čověče. Můžeme nechat těhle zvuku? Hej, tady to vypadá dobře. Jaký klasický jazz tady máme. Jo, já mám taky nápady. Jak se dětem říká, že... Jak se dětem říká, že nemají na všechno hmatat, jo? Tak já myslím, že by to mělo platit i pro mě. No, máme palivo do helikoptéry, jo, ale jako... Já půjdu, jo? Kdybych nebyl zvědavej! Tak jak jsem chtěl vidět, co přesně to je za zrůdu! Ježiši, ne, tady není kam se schovat! Dělej! Ježiši, my jsme tak seriózně mrtví. Já jsem čekal, že tady třeba najdeme nějakou tu skříň nebo tak něco. Jsou tady zase nějaký ty pojistky, no, nebo takhle, že jo, ty bedny na pojistky. Cože přesně potřebujeme k té helikoptéře? Potřebujeme palivo, jasně. Jo, my máme kanistr, ale ještě do něj musíme napumpovat samotný benzín, skvělý. Musíme ji odemknout a musíme ji odvázat. Jako kdyby to byl jeden nebo dva úkoly, jo, tak možná bych si dával nějaký šance. Ale tři úkoly, to po mně chcete docela hodně lidi. Je, zvlášť v tomhle zatraceném bludišti. Ale děkuji za Nuka-Colu, vážím si toho. Počkat. Tak kterýma schodama jsem přišel? Těma nebo tam? Je. Začínám se ztrácet, jestli jste si nevšimli. Nebo ne, takhle, nezačínám, já už jsem ztracený dlouho, jo, ale pořád jsem ztracený víc a víc. Skvělý. Nový objektiv. Raft, heleme se. No, kamaráde,
Jestli hodláš na tomhle odplout, jo, tak pro tebe mám docela blbý zprávy. A já jsem čekal, že to je taková ta lámací svítivá tyčinka. Jako takhle, nevím, k čemu by mě byla, když už baterku máme, jo, ale tak jako víc možností, nikdy neuškodí. Všechno v klidu, že jo, zatím. Kromě mě. Já v klidu, nejsem nikdy u těch her. Nahoře jsme teda byli. Čili. Problém je, že jak jsem utíkal před tím skeleton... Před tím skeletonem, nebo co to je, tak jsem neviděl, kolik pater tady je! Dělej! Mě malinko zaskočil, no! Dobrý? Nedobrý. Já tě tam slyším! Pojďme se plížit. OK, kde pak seš, kamarádičku? OK. Odpověď na mou otázku je jasná. Dělej pod postel! Dělej! Ne! Bude asi někde blízko, co? OK. Hudba utichla, tak já jsem myslel, že jsem za vodou. To bylo dobrý, protože... to jsem nečekal. To je dobrý, no, to zvrácení toho očekávání, že jo? Protože člověk čeká, že hnedka jak tady ta akční napínavá hudba utichne, tak to znamená, že Monstrum právě ztratilo toho hráče. Kdežto tady to znamenalo, že Monstrum bylo přímo přede mnou a hra chtěla, abych mu vlez do jeho pořádku. to mě dostalo solidně, no. Ten toaleťák možná budu potřebovat brzo z téhle hry. Jo, jako zatím moc pěkně zpracovaná hra, no. A hlavně těch monster tady je několik, že jo, takže nevím kolik. Tak jako když říkám několik, tak samozřejmě víc jak jedno, jo, ale neznám přesný počet. Takže částečně i člověk, když tu hru hraje třeba několikrát, tak nikdy nebude vědět, aspoň ze začátku teda, co přesně může čekat, že jo, protože nikdy nebude vědět, s jakým monstrem začíná. Máme reportovat všechny accidenty a injury našim supervizorům immediately. Dobrý vědět. Dick 6, OK. Jo, to je, počkat, to je podlaží, že jo. No jo, ale 6. Když, já nevím, to je to, já nevím, jestli se počítá jako i strojovna, jako jeden deck. Nebo jestli tady ty číslovaný jsou seriózně, nebo takhle jsou jenom ty obytný. Nebo jestli se k tomu počítá i ta paluba nahoře. Takže jako hezký, že deck 6, no, ale to mě nepomůže. Skvělý. Op. Budíš světlo. Ne, neukazujte mě, kde to monstrum může potenciálně být. To mě akorát ještě víc vystrese. Hej! Tak jsem s tou lámací tyčinkou nebyl tak daleko od pravdy. Jo, jenže samozřejmě, že jo, jak už to tak bývá, tak nejde zpátky vypnout. Víte co? Já myslím, že to je spíš přítěž. Pro nás. Jo no, to je takový deja vu taky, ale sakra. Já si jako s dovolením vezmu nějaký ten záchranný kruh, jo, ale... Můžeme si pustit hudbu? OK. To nám nepomůže. Hej! OK. Seriózně, já bych rád sebral to rádio a vypnul ho. Ono je pod tím raftem, že jo? Skvělý, OK. OK. Ježiši! Já jsem chtěl to rádio vzít a hodit ho do vody! Že já idiot jsem neutek rovnou! Že já zatracený idiot jsem neutek rovnou! OK. Prosím, nechoď nahoru! OK.
To je sakramentsky dobrý design. Jsem měl hnedka vzít ale nohy na ramena. Blbý rádio. Kdybych ho nechtěl... Já jsem ho chtěl hodit do vody, že jo? Kdybych se na to vykašlal a rovnou bych prostě utek. Ale tady to je dobrý monstrum, no, protože jak má to rudý světlo, tak o sobě dá nejdřív vědět, že jo? To je hezký design, no. Zatím ty monstra vypadají hodně odlišně. Krucinál. Ale jako jo, no, hnedka jak jsi viděl, jak se ty dveře nahoře na té palubě otevírají, tak mně bylo jasný, že to asi tady pro starýho Tomíka neskončí dobře. A to jsme pokaždý jinde, že jo? Oni to mají do určitý míry znáhodněný, randomizovaný. Okej, okay, seriózně chlapíku, to si nemůžeme vzít za tracenou lékárničku. Prosím tě, v takovém hororovém scénáriu, víš, jak se musí taková lékárnička hodit? No, aspoň máme Nuka-Colu. Aspoň troška světla na tomhle temném světě. Čověče, to jsou nějaký dlouhý schody. Ani žádný mezipatro. Jo, tak až on teďka si uvědomil, že je na lodi. Kamaráde! Myslím, že seš trošku pomalejší. Tady byla helikoptéra, OK. Jenom to musíme vzít trošku z jiného směru, že jo? Skvělý. Tak, OK, tím se nám zapíše úkol, jenže, teďka přichází ta těžká část, ve který se ten úkol taky pokusíme splnit, že jo? To jako mít ho naškrábaný v deníku, to je jako sice hezký, jo? Ale splnit jeho jednotlivý části, to už je horší. Jo, tam se minule chcíplo, no, na tý elkový plošině nade mnou. Čiš, kdyby ty dveře aspoň nebyly tak nahlas. To je prasklá podlaha? Nepípej. A v těchto částech lodí, na téhle části té paluby, jak se ani nejde k nikam schovat. To je taky poměrně drsný. Ježíš, to bliká tady ten panel. Já jsem se lék, že za tou zdí je nějaký monstrum a hra buguje a prosvítá to. Bože, ty kamery. Asi je nemůžu nějak jednoduše vypnout, co? Protože by mě to hodně bodlo. Hej! Ty jsou k helikoptéře? Jo, skvělý. OK, někam se dostáváme. Kanistr. Kdybych byl pumpa s palivem, kam bych se schoval? Upřímně, co nejníž? Někam právě do té strojovny, že jo? Ale kruci. A kde pak seš? Přítelíčku. Nechceš osvěžení? Víte co, pojďme ještě níž, protože já mám pocit, že právě na tomhle patře s náma. Ježi... Nechtějte po mně, abych navigoval podle mapy. Když tady je jenom motor, tady... Tady to nevypadá, že... Že je nějaká pumpa! Krucinál! Vypni se! Děkuju! Ježiši, ne! Já jsem to prvně neviděl, ale ono to jde! Ono to jde za mnou! Jde nějaký další typ tohle z toho, že jo? Je. A koukám, že je docela neúprosnej! Vypni se, děkuju! A! OK. Můžeme! To nikde není kde se schovat! No tak! Zalez po ten soustruh! Dělej! Nevytahuj deník. OK, kamaráde. Teďka už tě zachrání jenom slepý štěstí. Blik. Je. Hej, další objektiv, jo? Příteli,
Já myslím, že teďka máme větší problémy, než si tady škrábat blbosti do deníku. Fire alarm, danger. Kdyby ty zatracený dveře nedělali tolik hluku, tak by tohle celý taky bylo něco jednodušší. Kdyby to tady všechno jako různě nechrastilo a nevrzalo, tak opět byl by to dost jednodušší. Okej, tyhle dlouhý koridory můžu jít do háje, čověče. To se mně nelíbí ani trochu. Hele, jestli jsem tady uvězněný, jo? Jop, je tam na konci té uličky, OK. Tak pojďme úplně opačným směrem, dobře? Takhle to dopadá, když zatraceným rusákům na zatraceném ledoborci dáte zatracenou vodku. OK, pojďme dolů, jo? Nevím, jak moc dobrý nápad to je, ale pojďme dolů, jo? Ježíši, já jsem se tady uvěznil. No, skvělý. OK, ale seriózně, hele, protože... Problém je, že tím kontejnerem zpátky nahoru vylezu jenom těžko, že jo? Ježíši. Jako, musím pochválit ty vývojáře. Za to, že jsem dali takhle spoustu těch dlouhých koridorů. Protože když se člověk takhle v jednom ocitne... A... Na jeho konci... Ježíš. Na jeho konci vidí právě nějakou tu zrůdu, tak to je... Jako... Dobrý pocit, ale v tom nejhorším smyslu slova. Nebo naopak je to mizerný pocit v tom nejlepším smyslu slova, že jo? Tak, nahoru. No jo, jenže to jsme kde jsme byli. Když tady nikde není ta blbá strojovna, nebo takhle, tady strojovna. Ale nevím, kde je ta pumpa, že jo? Tak tady v kajutách určitě nebude, já jako to musíme níž, ale problém je kam níž. Teď jsme tady. Pojďme sejít. Teď jsme tady. A jak se dostanu do toho engineu, to je to, co mě zajímá. Týpej. Necinkej. Nechrasti. No tady jsem byl teďka, ne? Ježiši, orientovat se fakticky v téhle hře, tak neskutečně těžký. Já nemám žádnou mapu u sebe, že ne? Ne, jenom notýsek a úkoly, no. Dost mě to ten život teda komplikuje. A jak to vypadá? Tudy stejně. Tady jsem byl určitě, tady jsem byl teďka, před minutou. Ale jak to vypadá právě taky všude stejně, tak člověk nemá ani potom, jak zjistit, kde byl a kde nebyl, že jo? Jako, můžeme si pootevírat dveře, jo? A to je taková indicie. Kde jsou otevřené dveře, tam jsme byli, jo, ale jako sakra. Když to je to? Ta strojovna má být někde tady. No to nechci. Tam jsem skočil jednou a byl to poměrně blbý nápad. Ta strojovna má být někde tady na tomhle podlaží, že jo? To je to, já jsem tak ztracený, že už ani nevím, jestli jsem na správném podlaží nebo ne. Kde jsou ty zatracený schody nahoru? Já tady chodím v blbým kruhu. OK, tady jsem byl určitě. Tady, OK. Deck 4, pojďme níž. Jo, tady má být ta strojovna, no. Jenže tady jsem byl teďka. Krasti. No, tohle vypadá nadějně, OK. OK, tohle jsem chtěl, skvělý. Mohlo by něco z tohohle být potenciálně k pumpování paliva? To je to jediné, co mě zajímá.
A já chci zatracený paliva odletět odsaď. Je. 2, 8, 8, 6. To pak si sem zase naškrábal, příteli. Je tady místní telefonový systém. Možná, když nastolím zpátky elektriku, tak ho budu moct použít. Jako nevím, k čemu můžeš zavolat maximálně tak tam sobě, že jo, jelikož všichni ostatní jsou mrtví. Ale dobře, no. No, jasně, chtěl by to pojistky, no. Dolu, dolu, dolu! Kde? Nade mnou, OK. Je, yeah, OK. Já potřebuju pumpu, ale! Ale já mám takový tíživý pocit, že ta pumpa tady není, člověče. Že kdyby tady byla, tak už si ji všimnu. Sem nechci, já chci tady zůstat. Protože když odsaď odejdu, tak mě je jasný, že jsem dost velký trotl na to, abych to tady už nikdy znova nenašel. No tak dolů. Pumpa, pumpa, pumpa. Jak může vypadat zatracená pumpa? Proč jsem lezu? Tady se neschovám. OK. Pumpa, no tak. O, ne, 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 hezky běž kolem! OK, ne, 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 no tak, no tak, ne, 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 ne. A už to chvilku vypadalo nadějně. Jop, to je asi ta nejhorší. Zajímavá hra, no. Můj problém je, že jsem samozřejmě strašně netrpělivý. A že vždycky, když je nějaká takhle hororová situace, ve které hra mě dá do nějakého prostředí a dá tam se mnou monstrum a já se mu musím vyhýbat, ale ještě k tomu mě dá právě seznam 4 nebo 5 úkolů, jo, tak to prostě můj mozek přestane úplně fungovat. Protože jako ten stres, jo, že člověk musí splnit tohle, tohle, tohle a zároveň má jenom jednu šanci a že když o to monstrum chytne, tak je po všem, jo, to jako se mnou nejde dohromady. Protože třeba, že jo, v Amníže většinou ten úkol bývá plus minus jeden. Ale takhle, jak je těch úkolů několik a ještě jsou úplně různě všude rozmístěný po té velké lodi, jo? Tak to prostě já jakožto člověk nezvládám. Ale moc hezká hříčka, líbí se mně, že těch monster mají takhle víc, no. Hele, doufám, že jste si ji užili i vy a já se budu těšit zase zpátky, nebo zase příště, u další epizody tady Strašpitlořína. Hele, bando, mějte se všichni naprosto krásně. Čau, čau.